Čau lidi, dneska jedu na Spartu, na hokej. Takže pojďte se se mnou připravit, pojďte se mnou jet. Jestli chcete, tak dokoukejte tohle video a jedem. Lidi, a ještě jsem si koupil na tom stranu pár věcí a to se dozvíte, jaký to jsou věci až na konci videa. Tak čau. Lidi, vyrážíme. Jsme v Praze na parkovišti, takže teď míříme na stadion. Právě si nabil mobil, skončila první třetina, je to 1-1, takže jsme tady neteřili gol, ale to fakt vykopal bez ničeho, a nebyl gol, a takže sorry a čau. Lidi, už to 4-1, skoro každý odešel, protože Sparta odchází, teda prohrává, sorry. A objevuje kouzelná místa u nás v zahraničí a celým nejlepším hráčům předají tenisté Jiří Veselý a Tereza Martinsová. Nejlepší hráč utkání z týmu Hradce Oceláře Třinec je číslo 81 David Čimčala. A nejlepší hráč utkání z týmu Hradce Sparta Praha je hráč číslo 43 Jakub Kovář. Dnešní zápas se bude zelený. Lidi, mám na sobě nějaké věci, které jsem si koupil, takže můžu ukázat. Já vás položím. Tady mám stánek. Nějak takhle. No. Tady je takhle stričko, tady je napsáno Hokej klub. A ten zezadu se mi strašně líbí. Mě to mají strašně hezky udělaný. Jsem koupil tenhle malý puk a tu klíčenku, a to není moje, to je bráchy. This is Sparta. A lidi, to je pro tady ten díl asi jakoby všechno. Jestli byste chtěli další takovýhle videa nebo něco takového, jestli třeba jedu na fotbal, hokej, to je jedno asi na co, ale jestli byste něco takového chtěl, nebo si pište do komentářů, co byste chtěli natočit. Já vůbec nevím, co mám natáčet a ani jsem teď na to moc neměl čas. Já hru fotbal a teď jsme měli hodně tréninku. Teď mám pondělí, středa, čtvrtek. V pátek nenatáčím videa, to je spíš stříhám, kdyby něco. V úterý to spíš třeba někam jedu nebo něco takhle a ve víkendu to je takový, o víkendu takový nevím, ale napište mi, co mám natáčet a uvidíme se asi? Ne, lidi, si zradou určitě u dalšího videa. Teď budeme natáčet se samem, zase budeme natáčet videa nebo shorty, nevím, jestli vás bavily, ale pro nás to je sranda a
Takže čau, to bylo pro dnešní video všechno a pište si do komentářů pro další videa a čau.